Paní Chalupková, vaše klíče k konkurenceschopnosti? Já řeknu jenom jednu věc, protože si myslím, že je jako jedna z nejpodstatnějších, a to je podpora inovací. Ať si pod tím každý představí, jako co mu je blízký. Podpora inovací, jak jako finanční, tak ale i lidskozdrojová. Prostě podpořit to, že se věci začnou dělat jinak. Přemýšlet o tom a lépe.